pánové, příští stanice Plzeň Hlavní nádraží, pravidelný příjezd 17:59. Ladies and gentlemen, the next stop is Plzeň Hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 5:59. Thank you.
Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Vlak je opožděn asi o 10 minut z důvodu stavebních prací na trati. Děkujeme za pochopení. Ladies and gentlemen, this train is about 10 minutes delayed due to construction work on the track. Thank you for your understanding. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Vlak je opožděn asi o 10 minut z důvodu stavebních prací na trati. Děkujeme za pochopení. Ladies and gentlemen, this train is about 10 minutes delayed due to construction work on the track. Thank you for your understanding.